tak by ti to mohlo být příjemné. My máme nevýhodu, že nemáme tu ohradu do kruhu. Ono se to daleko lépe ta hra hraje, když máme kruhovou. Takže Petře, rozejděte se a poproste Julinku, jestli by byla tak hodná a šla tímto směrem. Napojí docela brzo, Tak asi už se napojuje. Tak, ano, Petr si krásně zaběhal, tady zatancoval. Ta řeč těla u něho byla velmi hezky. Jejda. Za chvilku nám zboří ohradu. Nevadí. Ať už ji nechám napojit, Výborně. Teď jí velice slušně požádal o tu změnu směru, přátelé. A stále z ní nespouští zrak. Teď čitelně jí musí ukázat, klidně si ukažte. Tak, přesně tak, Petře, někdy je potřeba i ukázat, zopakovat tomu koni, co po něm chceme. Ať už ji nechá napojit, Tak, to je krásné, přátelé. Petr vypl, kobylka přežvikuje, přemýšlí. To přežvikování je strašně dobrý signál, to je známka podřízenosti. A vidíte, že zatím vůbec není alergická na zelené uniformy. Krásně přežvikuje a to vůbec nevadí, že to chviličku trvá, protože vidíte, že ten kůň to dělá a přemýšlí o tom, nebo respektive, jo, je tam i možnost volby, vždycky ten kůň může odejít. Není si teď jistá. Petře, zkuste pár kroků k ní, tak jakoby pospátku, pohladit jí. Tak, a teď se jí věnujte, hlaďte jí a... No, ona je spokojená, Julinka. Uvidíme ji tady v odpolední ukázce, pod sedlem. Jinak je to tvrdohlavá kobylka, velice. My ji máme v tréninku v našem equitýmu a Julinka toho umí nejvíc provést, když chce, ale je to velice učenlivá kobylka zároveň. Ona je to osobnost, tak jsem to chtěla říct. Ta tvrdohlavost je, to je nádhera, přátelé. Zatleskejte Petrovi, dívejte se, on teď právě získal největšího partnera pro svůj nový projekt a ještě mu určil cenu, za kterou to pro něj udělá, jo, dívejte se na to, no to je nádhera. A Julča ho následuje, říká Petře, já tomu věřím, tomu, co ty uděláš. Ty budeš nejenom inženýr, ty budeš doktor. A já tě v tom podpořím, to je krásné, dívejte se na to, jak oni chodí spolu. Jo, Petr nekoňák a já Julinka nelesařka. No. To je hezké, to je moc hezké. A klidně se k ní občas vraťte a pohlaďte jí, Petře, aby věděla, že dělá dobře. Tam by ti měl sklonět. To je dobře, ona má radost, ona je spokojená naprosto. To je krásné, zatleskáme mu, co říkáte, přátelé? To je nádhera, dívejte, jak se přihlkla, já bych s tebou, Petře, šla klidně i dál. To je moc hezké, moc se mě to líbí, Petře, teda jako, počkejte. Nevím, jestli nám pojede, jo, už jede, tak Petře, co myslíte? No určitě.